Mým prvním hostem, na což jsem velmi pyšná, je moje kolegyně z Lidových novin, novinářka a válečná zpravodajka Petra Procházková, která také bude mluvit o svém občanském sdružení Berkat, ne jejím, ale sdružení, které spolu založila. Z kanadských prérií sem pozveme generální ředitelku firmy Vodafone, Muriel Anton, od které jsem si chtěla počít hodinky, protože jsem si říkala, že vede největší firmu, tak bude asi mít nejpřesnější čas. Ale už jsme tady přišli k jedním jiným hodinkám, takže tímto vám sděluji, že jedno povídání jedné ženy bude mít zhruba 20 minut. Jako třetí uvedu ženu, kterou znám možná už 20 let a jejíž jméno se v současné době nevejde na vizitku. Je to paní Kikrtová Pomlčka Měřičková, ředitelka fantastického divadla v Davidsích, jinak řečeného Davidského divadla. A úplně na závěr přivítám socioložku Hanu Malinovou, která v roce 92 založila organizaci Rozkoš bez rizika, kterou ještě všichni znáte, a ona vám tady představí jeden z jejich výjimečných projektů v africké Zimbabwe. Takže to je, takhle bude vypadat dnešní večer. My se teď posadíme a já poprosím první hosta Petru Procházkovou, jestli by přišla sem za mnou. Petře, já vás tady moc vítám. Mluvit budete vy asi do tohohle. Petře, ženy s odvahou, už jsme se tady bavili, že to není možná nejšťastnější název. Nicméně vy jste málem přišla o život na minovém poli při své práci před pár lety, ale co je pro vás odvaha? Kdy jste si v životě připadala nejodvážnější? Já si připadám nejodvážnější teď, když už mám jakoby všechny ty války nicméně za sebou. Třeba mě hrozně odvážení přišlo, že jsem se po třetí vdala. Po třetí vstoupit do toho nejistého svazku. Ještě ke všemu jsem si vzala zase cizince. Jen tak někoho jste si vzala? Vzala si Afgánce. Předtím jsem si vzala Čečence, tak to uznejte, že je velká potřeba. Jaký to má? Má to vůbec nějaký výhody říct si Afgánce? Ty nevýhody, čem jsme se dostali. No, on tady naštěstí teda není, takže dá o tom mluvit poměrně otevřeně. Abych mu nekřivdila, má to spoustu nevýhod, jako vzít si kohokoliv jinýho muže. Kde ho máte tak? Já jsem ho vyslala na misi do Afghánistánu. On chudák získal v letě český občanství. A já jsem hned jsem ho nabrabovala do české armády a poslala do Ozeru, aby tam sloužil, jako když máte občanství. Například výhoda je, že málo dobu. To je velká výhoda. Jaké by užitku, že ho tam překládá, předpokládá? On tam překládá, protože se naučil docela česky. Vy jste se ptala na výhody nebo na výhody? No, spíš na ty nevýhody. No, ono to je jako vlastně fakt stejný, když se člověk prostě rozhodne někoho si vzít, tak už to riziko samo o sobě to je. A když se ještě veme někoho, kdo je z Orientu, kde řada věcí znamená něco jiného než u nás. Například hodina má jiný rozměr, nebo pracovitost se vnímá jinak. Tak prostě jde to by takový jako neustálý ohledání těch termínů, jo? Co vlastně máte problém s tou komunikací, když každý mluvíte ne jiným jazykem, teď nemyslím, že on mluví perské a já mluvím česky, ale jako mluvíte v jiných kategoriích. No, ale nejen asi časově, on vám taky přibyl člen rodiny před pár lety, dost nečekaně, jak jsem od vás slyšela. Mně přibylo spoustu členů rodiny, nečekaně. Teď s vámi nějaký výrostek z Afghánistánu? Ano, tak já, protože jsem si vzala Afgánce, tak moje rodina teď čítá několik set kusů. Jsou různě rozmístěný, buď v Čechách, nebo v tom Orientu, ale to je jedno, kde jsou, protože jakoby ta povinnost částeční obživy na tom bohatém Evropanovi, já jsem jediný Evropan v té rodině, tak ta jako leží na mě. Takže doma tady v té vesničce malinký, kam jsme se přestěhovali, tam bydlím ve společném domácnosti.
domácnosti se třema černýma. A to je manžel. Manžel, syn, tomu jsou čtyři. A ten výrostek, který ho by manžel převez jakoby na Třebíchovu, taky Afgánec. Tomu je asi 17, nevíme přesně. A pak ještě v Afghánistánu máme jako rodiče manžela, sestru s 9 dětma a takovým hloupým manželem, který nic nevydělává, takže toho manžela jakoby zase zastupuju já. A pak a spoustu bratranců rozmístěných v různých údolích. To třeba vy jste tam stavila 5 let, jestli se nemýlím, v Afghánistánu a původně jste tam chtěla zůstat, proč se tak nestalo, protože jste teď ve Vrbové Lhotě. Já jsem tam chtěla zůstat, protože jako pracovně to byla úžasná příležitost. Já jsem předtím žila v Rusku, tak jsem se posunula ještě víc na východ a dostala jsem se v Afghánistánu v roce 2001 bezprostředně po... Jestli bychom měla říct, že jste dělala opravdu jako lidových novin zahraničního leta, abyste se trošku podali. Zborno. A do Afghánistánu jsem odjela v roce 2001 bezprostředně po útoku na Spojené státy, po 11. září, na 3 měsíce a zůstala jsem tam tady těch 5 let. A myslela jsem si, že by to šlo i dál, ale malým dítětem. Já už jsem jako těhotná se vrátila. A proč? Já si myslím, že Afghánistán je výborná destinace, ale jako co se týče porodu a výchovy malých dětí bych viděla lepší. Já jsem četla tu vaši prozu, knížku, kterou jste o Afghánistánu napsala, mě to přešla, že jo, a tam říkáte, že je to bezvadí v Afghánistánu, že tam naopak se stará muž, takže tam byste ty bratrance a sestřenice asi na starosti neměla. To je jedno, ne, já si myslím, že... Ta žena doma v Londýně. Oni i tam mě vnímali jako tu takovou. Já jsem ostatní se svým manželem seznámila tak, že pro mě pracoval. Máte Vodafone. Kromě Vodafone u nás na Vrbové Lhotě nikdo nemá signál. A starý telefon z Kábulu. No, tak s tím je to zpětáno. Nicméně, já jsem se se svým manželem seznámila tak, že kromě pracoval. A šíleně jsem ho přeplácala. A on chtěl čím dál víc. On mě dělal řidiče a bodyguarda. Vše vám líbilo se tehdy, že jste to přeplácala? Ono to bylo úplně přesně takhle. Za války, jako když si někoho najmete, musíte si někoho najmout, nemůžete jako sám tam pobíhat, že ho člověk v frontě. Tak já jsem v Afghánistánu kromě bodyguarda a řidiče ještě musela mít tlumočníka, že neumím persky. Tak jsem měla 2 a jeden každý z nich z těch 2 mužů chtěl 100 dolarů denně. Jako na mě to bylo hrozně moc, možná i za mě, že pro někdy z vás by to bylo eventuálně dost, tak pro mě to bylo strašně. Já pro Lidový noviny hlavně to bylo hrozně moc. A tak jsem nejdřív ušla tou cestou, že z toho těch 2 udělám jedno, že buď toho tlumočníka naučím řídit a střílet, anebo toho bodyguarda a řidiče naučím anglicky a rusky. Nebo jednu z těch řečí. Tu ruštinu ovládám líp, ale tou angličtinou taky bychom se domluvili. A ten řidič, to je můj muž, dneska se ukázal být talentovanější na jazyky než ten tlumočník na střízení a střílení. No, to byl ten důvod toho výběru, rozumím. No, nejdřív jsem si ho vybrala, jakože bude platit jen 100 dolarů a vyhodíme tlumočníka. To jsme udělali. A on hned za několik dnů přišel a říkal, když jste vyhodili toho tlumočníka, tak mi můžeš dávat místo 100 pade. A ušetříš pade a já pade viděla. Tak mi se ta ekonomie jako takhle docela líbila, tak pak jsem si říkal, že i to je moc, tak jsem si ho vzala. My jsme se spolu už tak shodli, že jakoby běhat po tom minovém poli a takový ty váleční zpravodajské věci, vaše novinářské, že to je taková mužská odvaha. Ale ještě je taky trošičku jiná odvaha. Vy jste v roce 2000 byla v Čečně, jestli se správně pamatuju, v Grozném. A tam jste začala sbírat sirotky do útulku a to vlastně byl začátek vašeho, já nevím, můžu říct koníčka, je to jako koníček? Koníček, ano, to je moje největší hobby. A tak vlastně vznikl backup, což já nevím přesně, co znamená slovo. No, ono to bylo tak, že mě ta práce někdy kolem roku 2000, ta práce pro Lidové noviny, pro našeho společného teda zaměstnavatele, doufám, že
samozřejmě nikdo jiný kromě Veroniky není. Mě to strašně otrávilo, protože oni se začali, ten zadavatel, vlastně ty objednavatelé té práce se začali chovat poněkud divně. Tam už ta válka trvala 6 let, já jsem tam pracovala od roku 1994. A když jsem v roce... Většinou Grozné, ale v celém Čečensku. A když jsem pak třeba zavolala do Lidovek nebo do České televize, jestli by chtěli ten materiál, třeba si pamatuju, že jsem jim nabízela materiál jako z exhumace lidí, kteří prostě tam lidi zahynuli při bombardování a teď ty příbuzní je hledali a když byla chvíčka přestávka v té válce, tak se exhumovalo a ty maminky tam hledali, ty si se nevím, je to takový jako drásející scény. A já vím, že mi tehdy v televizi říkali, zase odkryli jeden hrob, máme to natočený a oni říkali, a kolik je tam mrtvejch? A já jsem říkala, viděla jsem tak 5 a oni říkali, to je málo, to nechcem. Tak mě to jako, pak přišlo takový, že... Tady máš pod 10 nahoru. 15, víš. Tak jsem si říkala, tak to jako je takový hloupý, jestli by nebylo lepší dělat něco jiného. A jako úplně nejlepší, ale já jsem měla dost peněz, musím přiznat, protože jsem natáčela pro zahraniční vzdělovací prostředky a ty platila jste 82krát víc než český. Tak jsem docela jako zbohatla a připadalo mi, že by tohle dělat úplně zbytný. Tak jsem si říkala, že ty peníze rozpofruju a protože tam nebylo moc příležitostí, tak jsem si tam koupila. Já mám dobrý jako, na tu realitní cenu se mi taky daří, mám jeden barák, kterou jsem jedan v Kábulu, protože je hnusnější a hrubější město. Tak jsem si koupila v Grozném takový domeček s takovým pozemečkem a tam jsem si založila dětský stacionář a nazbírala jsem si tam 50 válečných sirotků a tady v Čechách se vypořádala skupina žen, které by začaly pomáhat a začaly dělat zelenou kradním trhu. No to je docela důležitý, že byste na sebe nabalila takovou jako skupinu žen, o kterých si možná někdo myslí, že jsou úplně bláznivý. Já na tomu říká, tuším, publická agentura, tomu vašemu bratkatu, protože ty projekty, které děláte, nejsou úplně jako vyčíslitelné jako biznesové. Ono to začalo tím prvním projektem, kdy já jsem rozkofrovala neuvěřitelné peníze. Oni, jako já jsem si myslela, tak teď tady mám takový tisíce a desetitisíce dolarů vydělaný na té válce, tak teď to jakoby vrátím ty zemi, že jo, tak tady udělám ten siročenec a oni ty děti jako fakt siloci, nesiloci, oni teda hrozně jedli a prostě hrozně spotřebovávali, že ty kníze hrozně rychle došly, jo. Takže bez tí pomoci z Čech by se to nedalo. Jana třeba začala tím, a ta pomoc byla taková jiná, než nám teď pomoc, že se hází do kasiček. Já vím, že mi třeba Jana jednou poslala flašku rumu, ona je prohibice v těch islámských zemích, a nějaký peníze a napsala mi, jako, že ten rum je teda pro mě a ty peníze podle vlastního uvážení. A to bylo hrozně důležité, protože jako nejvíc v té situaci, v které jsem byla, nejvíc obtížné bylo něco vykazovat, dělat nějaké tabulky. A já jsem věděla, že pokud mi nebudou lidi absolutně důvěřovat, že to neprojem nebo neprohýřím v Grozném, nevěstím si třeba, tak že je věnuju prostě na nějakou činnost, na kterou oni chtějí, aby byli věnovaní. A bylo hrozně obtížné nakonec v tom Afghánistánu. Já vím, že tady mám třeba problém, nebo měla jsem teď už ne, problémy s berňákem, kdy my tam prostě s těma ženama něco podnikáme a pak to tady prodáváme a ten berňák na nás chce, jako jsou účetnictví toho evropského vzoru. A oni se ty ženy místo podpisu umí jenom odtlačit palec. A když jsme přišli na ten berňák s takovým stohem těch účtů a všude tam byl palec a většina těch palců byla nejich teda. Tak. Já bych chtěla být s váma teda. Byli to zděšení. Takže takhle jsme začali podnikat tím humanitární činnost. No ale právě tak se nám to nějak vyklo, že jo? Pak najednou už to nebyla jenom Čečna, Grozný, pak najednou přišel Afghánistán, kde jste žila, a přišly takový projekty jenom namátkou, ty transplantace rohovek, jo? Tak, takový ty panenky, to se jmenuje Adjamal, myslím ten projekt, jo? Ono se mi to vymklo z rukou, ano, ten Adjamal je typický příklad toho, čemu já jako říkám odva. Já teda se hodně bojím na minových polí a bojím se lítat letadlem a jako bojím se ve válce nesmírně a do žádný už nechci nikdy jet. Jo, ale teď jedete do Běloruska. Tam je mír a klid, tam prostě vládne železnou ruku, Lukašenko je v pohodě. Ale co si myslím, že třeba byla odvaha, to byl ten Berka, protože s těma ženy některý jsou nesrvek, já to nemůžu takhle jako úplně říct naplno,
ale to je odvaha jít do takového podniku, který je jakoby neřízený, který nemá úplně jasný pravidla, kde je to hodně je na takovém entuziasmu a takový momentální tvůrčí energii. A ten Ajmal v tom Afghánistánu, to bylo přesně ono, protože to se na mě obrátila žena, kterou já jsem v životě neviděla, jmenovala se Marta Nolová. A která tady oběhla všechny humanitární organizace a všude ji vyhodili s tím, že je blázen. Protože ona se rozhodla pomoct jednomu člověku. A s tím jako neprorazíte. Prostě všichni chtějí buď peníze, anebo nějaký globální projekty, které pomůžou co nejvíc lidem. A ona si vybrala jednoho. Ty velké humanitární organizace už jedou na propracovaných modelech. No, protože pomáhat jednomu člověku je z hlediska třeba takového mužského uvažování, když jsme dneska udělali, že jakoby v těch tabulkách vám to je hrozně špatně. Jo? Jako moc velký úsilí, dost peněz, ale výsledek jeden zachráněný člověk. Tam šlo o svrtýho chlapečka, který ona se rozhodla zachránit, že mu vrátí zrak. A nakonec ji někdo poradil, když ji vyhodili z UNICEFu a z Člověka v tísni a tak, tak ji někdo poradil, co ho vrátí na mě a to ona opravdu... Víš, za procházku, on to pochopí. A mně se to jako strašně líbilo, ten její nápad a vznikl projekt Ajmal a je to jako fakt důkaz toho, že se ta odvaha někdy vyplácí. Mě všichni zrazovali, Šimon Pánek mi tady říkal, to toho nechoď, to bude šílená vostu. Šimon Pánek je šéf Člověka v tísni, bychom nás měli říct. A oni to mají takový, jako to je taková mačistická organizace a oni to mají takový jako sofistikovaný a co nevíde jako rentabilně, tak se nekoná, že jo? A mají velký výsledky, že? Hitlerej, že jo, přijímá, že je tam. Ale i stavějí školy a je to vynikající organizace, nejlepší určitě. Ale my jsme něco jiného, prostě ta hodnota té pomoci se dá měřit i jakoby maličko jinak, že jo? A nakonec ale i kvantitativně, protože z tohohle toho šíleného nápadu Marty Nolový, je fakt, že se z toho zhroutila, teda nakonec ale jako žije v chvíli, jo. V sobotu jsem ji viděla. A ten projekt převzali další trošku šílený ženy, že ono se to jako nedá úplně dělat zastřízliva. A nakonec ten výsledek je úžasný, protože Česká republika je díky tomu jediná, která vůbec kdy něco v Afghánistánu transplantovala. Ne rohovku, ale cokoliv. To tam nějaký český lékaře naučil, ty afgánské lékaře předpokládám, nebo je... Pak jsme, jako ještě, že se, abych na ty muže nebyla tak zlá, ještě, že se jeden muž mezi námi objevil, protože my jsme chtěli toho chlapečka slepýho nemocí přijít do Čech a on pak jako s chlapečkem přišel tatínek, maminka, bratři, sestry, bratraci a všichni jako chtěli jít tím vládním speciálem do Čech s nějakou padou, kterou měli, jako aby se léčit, tak to nám nikdo tady nechtěl dovolit, tak ten lékař, pan profesor Filipec se pak rozhodl, že pojede do Afghánistánu a že spíš než teda jako odpověděl toho chlapička, naučí to ty afghánský lékaře. A protože operace transplantace uční rohovky je operace poměrně snadná, jak on tvrdí, já to nevím teda, ale jako poměrně to se prostě veme rohovka mrtvoly, se vyřízne. Ty mrtvoly berete v Čechách, to se dovede tady na záchod. Mrtvoly zůstanou tady, rohovka se jakoby vyřízne, dá se do takové krabičky. Jako kontaktní čočky prostě něco takový. No, ale jako nesmí se to moc klopit a zahřívat a jako je to takové, jako je to živá tkáň a s tím teda musíte přeletět. Normální poštou to asi nejde poslat. Ne, jako normální poštou to neposíláme. Když má ministerstvo obrany dobrou náladu, tak to vezíme s ministerstvem obrany, ale teď to nějak skřípe. A prostě vemete pár těch očí a to vezete do Afghánistánu a tam stojí fronta těch slepek. My dáváme teda jenom slepej. Asi jiným by ani. Ne, jakože nesmí být ani jedno oko. Jasně, a dáváme jedno oko. Protože tomu stačí, možná ani neumí číst a psát, tak aby viděl trošku. A je to dost drahý, to stojí 22 000 korun. Na jedno to oko my musíme prodat 100 těch panenek, který jste tam viděli. Když prodáme 100 panenek, tak můžeme odoperovat jedno oko afgánský slepý. Třeba tady máte fotky z Afghánistánu, možná bychom se na ně mohli jakoby závěr podívat, protože jsou docela krásný, jsou se sbíraný, jestli to teda zvládnu. Já to zvládnu určitě. To, já mám tak jako pro ilustraci, já jsem tam tak jako namastila, co, jak Afghánistán vypadá. Asi každý zna, jo, furt vidím v televizi ty záběry těch vojáků, jak běží nějakou pouští. Tak mně přijde, že si musíte myslet, že tam vůbec jako nikdo jiný než americký vojáci a dva talibové, že tam ještě nebo. Že je tam 25 milionů lidí. A strašně moc se mi zdá, že z těch lidí je dětí a hrozně moc žen. To byly naše první pokusy. My ještě kromě těch očí, tam máme takový projekt, říkáme tomu šťastné letající koberce. Ten název je omyl. My jsme si mysleli, že budou vázat koberce.
Já jsem si myslela, že všichni v Orientu umí vázat koberce. A nějaký koberce tam máte potom, že jo? Ale ty vázat tam, to jsou naši jako klienti, to jsou vesnice, v kterých operujeme, tak my tam ještě s těma ženama negramotnýma vyšíváme. Vyšíváme a šijeme. Já nejdřív říkám vyšívám, že vyšívat umějí, šít moc neumějí, ale to vlastně tak nevadí. Koberce to byly takový první pokusy, jako dělat ty koberce, ale ono to skončilo ne úplně zdarem, protože ono se ukázalo, že to je dost náročná činnost a že oni to ne úplně umějí. Ten je náš. Oni se teda hlásili, Orient je typický tím, že tam vám nikdy nikdo neřekne ne, tam se nikdy neptejte na cestu. Protože oni jako vám se stydějí, že to nevědí, takže vás pošlou kamkoliv. A já když jsem se ptala, jestli někdo umí koberce vázat, tak se všichni přihlásili, že jo. A já jsem hned iniciativně založila projekt Šťastné létající koberce. A oni pak udělali první koberec a mi se zdál nějaký divnej. Oni ho dělali tak, jenom jsme na závěr se pochopili, jaká odvaha je tam jako dělat nějakou humanitární činnost. To začala dělat jedna rodina, to vždycky dělá rodina, jo, a nejlépe děti, protože mají malinký prstíčky a ten koberec musí mít malinký uzlíky a dobře se to jako dělá. A ta rodina se nějak naštvala na nás, v půlce toho koberce. A rozhodla se, že to předá jiný rodině. A ta jiná rodina, že Afgánci jsou hrdí a jako chtějí vždycky vyrazit, jako vyjádřit tu svou osobnost, tak si vzala jiný barvy a jiný vzor, takže od poloviny ten koberec ale on i šel jakoby, tohle jsou ty výšivky, on jako šel i jiným směrem, oni tam jeho dělali trochu křivy takhle a ta druhá rodina trochu křivy takhle, tak my jsme přivezli takovou jako rohovou předložku. A to je tak, máte doma, že jo, Petr? Ne, prodali jsme to 60 tisíc nějaký ženě, která pochopila hlavní kvalitu toho koberce, kde se vyučila čistá psa. A ta hlavní kvalita byla, že to byla zaručeně ruční práce. Žádná nová rodina, protože děkuji vám, že tam.